Dívčí, nebo chcete-li babské hody, opět zakončily hody v Josefově. Chasa si připravila zábavný program, který nebyl zdaleka zaměřen jen na folklor, ale spíše na zábavu, do které patřily například hrané scénky nebo moderovaná soutěž, kde týmy na místo bodů získávali za správné odpovědi štamprle. A dotaz zní, která čajka v tomto stvárnění nebyla? A Evi, otázka připadá na tebe. Určitě tuto skupinu znáš, takže určitě odpovíš dobře. Byl to Patrik Damborský? Správně, byl to Patrik Damborský, chyběl v této otázce. Doteď bylo skóre vyrovnané 2-2, ale tým číslo 1 Lukáš Horáka získává 2 panáky navíc. Jenom dva. Úterní hodový program je spojen také s tím, že děvčata jsou oděna do chlapeckých krojů. Tento zvyk se na Podluží ujal, i když ne všude. Co vím na Podluží, tak jsou ty dívčí hody snad všude, mimo pár, dvou, tří dědin. Je otázkou, proč to tam není, nebo jestli prostě ty hody zkrátili na dvoudenní, co je k tomu vedlo, asi jestli účast, nevím, netuším. Ale věřím, že ty děvčata na tom Podluží se chtějí bavit a ty hody prakticky v to úterý patří jim a těm jejich maminkám. Začínali jsme ještě u staré hospody. Mi se zdá, že v roce 82 nebo 84, myslím. Moja nejstarší dcera byla první stárka. Tady to nebývalo, tady nebývalo ani sobota, ani úterý. A oni tenkrát došli, že by rádi udělali aj to úterý. A my jsme byli svaz žen, takže jestli máme peníze, že jestli kdyby náhodou nevydělali, že proč. Oni za to úterý vydělali víc, jak za své hody. Josefovi je to nebylo, tak celý Josefov byl Satando byl vyrukovaný, jak já říkám. Satando jeli podívat. Takže už je včera tady sobota, neděla, pondělí, úterý. A líbí se vám tady ten úterní zvyk? Ano, lubi, to mělo být už za nás. Oblíbenost dívčích hodů panuje také u současné generace. Pochvalují si to například letošní stárky. Já upřímně mám radši tady ten dnešek, to úterý, kdy jsem za chlapce, ale teda mám z toho nervy, no, jsem nervózní, že to máme na starosti. Děvčata dorazila nejen místní, ale i z okolních obcí. Lákavé je to pro všechny, i když sehnat chlapecký kroj není vždy jednoduché, zvlášť když nejde jen o to si ho obléknout, ale také se v něm pohodlně cítit. Je to těžší, já mám třeba po bratránkovi, ten byl velký, takže mi je ten kroj trochu větší, ale ono třeba i dětské kroje někdy jsou dobré, jakože nějaké trošku větší dětské kroje pro ty menší holky, protože zase když je to moc veliké, tak to nevypadá úplně hezky a nesedí to, no. Já si myslím, že v chlapeckém možná se vám lepší pohybuje než v tom dívčím, ne? Určitě. Pohybuje se v tom o hodně líp než dívčím. Dívčí program byl současně posledním dnem hodů. Bylo tedy na místě se ohlédnout zpět a hodnotit. Nutno říct, že v Josefově vládla především spokojenost. Hody můžeme zhodnotit zatím podle průběhu pozitivně, protože přestože v sobotu nám zapršelo na podlužáckou besedu cymbálu, tak lidé se bavili tak a neděla byla krásná, ta účast přes polní chas byla hojná. Mám za to, že snad ve stejném duchu, tak jak loni, ten počet těch účastníků lidí tady bylo plus minus taky stejně. Myslím, že se vydařili dobře, bylo tady dost přespolních, myslím, že přesně 215 chlapců v neděli, takže za mě super. Já jsem si to užila moc a jsem ráda, že nám hody vyšly kvůli koronaviru. Měla jsem strach, že třeba tento rok to nevyjde, ale jo, tak jsem moc ráda. Po problémech posledního roku jsou to hlavně obce, které hody slaví v létě, jako v Josefově, kde může zavládnout spokojenost. Hodová sezóna ale pokračuje a vývoj s pandemií sledují především obce, kde hody slaví na podzim. Tam totiž v loni kompletně hodové veselí chybělo.